brokolicové sezení. Jes tu brokolici? Ne. Jes tu brokolici? Ne. Jes tu brokolici? Ne. Seděli tu celou noc. Já vím, ale přece nezůstanou celou sobotu doma. Homre, kde tě mám? Začíná výběr do virtuálního fotbalu. Virtuální fotbal. Musím si vybrat pořádnej tým. Když jsem v loni prohrál, všichni mě strašně ponížili. Týbou a už tam nechci. A tlustěch to pomalu vzdává. Kdyby mě někdo scháněl, budu ve svým pokojíku pojídat vločky. Ale jenom do půlky misky. Marč, chci, abys ty, má žena, nabrala hráče do mýho virtuálního týmu. Ale já toho o virtuálním fotbalu moc nevím, abych... Můj tým se jmenuje Tentokrát to neprojedu. A moje heslo je Naštvaný výkřik. Pomáhej ti Bůh, lásko. Sněz tu brokolici. Martin chodil po tady na kurzy sebeobrany a teď venku mlátí Nelsona. Teda ten mu dává masáž. Nic takovýho jsem v životě neviděl. A nikdy už neuvidíš. To zní jako super zápas. A tady máš lístek přímo do první řady. Ne, ne, ty mrňavý ministromky jíst nebudu. Dneska nosím vestu já. Potomhle do mě tu brokolici nedostaneš nikdy. Homie, nábor do virtuálního fotbalu skončil. Máš tam pět kikrů. Jmenuje se ta hra fotbal, že jo? Tu brokolici sníš, kdybych tu měl sedět věčnost. Už musí skončit. Homie, jestli nepůjdeš do práce, tak tě vyhodí. Najdu si jinou práci. Kdo by nepřijal chlapa, co nikdy neustoupí, můžu dělat bachaře. Nebo něco na jihu. Měla bych nápad, ale potřebuju tu brokolici. Tyto dva koktejly vypadají a chutnají úplně stejně. Ale v jednom z nich je přimíchaná brokolice. Bart jeden z těch koktejlů vypije. Možná v něm byla brokolice, možná ne, to nikdo neví, takže ani jeden z vás to nevzdal a tahle hrozná situace může skončit. Ne, já to beru. Já taky. Oh, díky bohu. Ne, brokolice. Dost, to jsi udělal schválně. Okamžitě ten stůl olízej. Dělej, lízej. A tak dělej! Ještě se to... Lízo, obávám se, že vyřešit složité problémy Barta a Homera je nad naše síly. Zbývá nám už jenom jedna poslední možnost.